Ale tak mě poslouchej, jo. Start po odbočení z hlavní. Mhm. Začátek uskákaný, bacha sjezd do vesnice. Pak to je širší, je tam skok, středně technický prostředek, konec velmi technický těžký. A jak jsou tady tyhle brny, to taková uskákaná, to... No a začátek uskákaná, první dvě jsou uskákaný. Ale 50 levá 2 uskákaná, 50 pravá 23 taky uskákaná. Jdem na to, vole. Jo, jde na to. Deset. Levá 2 uskákaná, 50, pravá 23 uskákaná, váže levá 1 minus, 40, pravá 1 minus, váže levá 2 minus, přes horizont, váže pravá 1 dlouhá, váže levá 2 minus, váže pravá 1, 50 levá 2, 50 horizont full, váže levá 2 minus, váže pravá 1 dlouhá, 50 přes horizont pravá 1, 150 a dole brzda pravá 2 minus, úzký uskákaný, bacha. Váže brzda pravá 3 minus, do levé 2 let. Do levé 2 let. Váže levá 2 minus, neřeš na konci let. 80. Levá 2 minus, 100. Pravá 2, 80. Přes horizont levá 1 minus let, 150 a pro brzdě levou 2 minus let, do brzda pravá 5 minus na konci let. 80, brzda levá 3 dlouhá bordel. 70, pravá 2 minus let, pravá 2 minus let, váže levá 2 odboč, levá 2 odboč, 80, přes horizont levá 2 dlouhá 200 a brzda levá 4. Brzda levá 4. 300 a brzda retarder zleva. Nadjeď zleva, přes horizont pravá 1 skočí 80, jeď. Pravá 1 do levé 2 přes horizont, 150 a brzda na ledu, levá 5 úzká. 40, pravá 5, odboč na konci štěrk. Váže pravá 4 minus, neřeš led. 150, brzda levá 2 minus, váže levá 2 minus. To je pravá. Sorry, levá 2 minus. 30 pravá 1, váže levá 1 do pravé 3. Váže levá 2 minus, dlouhá štěrk. 30, přes horizont pravá 2 minus bordel. Přes horizont pravá 2 minus bordel, 50 pásemkou neřeš kameny. 50, pro brzdě levou 3 do pravé 4 bordel. Do levé 2 minus. 50, brzda pravá 1, do levé 4 přes horizont, bacha skočí. Do pravé 2. Do levé 3 minus, 50. Oj, ty vole. Do prdele. Ty vole, jedem. Nejedem, vole. Tak to byla mrda, to je konec, kámo.